Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a rovnou to bude zase cestovatelský, protože jsem vyrazila na prodloužený víkend s kamarádkou. Můžete se schválně kouknout do mých cestovatelských videí předtím, protože my to máme jako takovou tradici. Loni jsme byli v Rize, tam jsem taky natáčela, předtím v Glasgow. No a tentokrát jsme velkolepě na severu Čech ve Smržovce, což je v podstatě srovnatelný. Tak jsem si říkala, že budu pokračovat v tradici a zase to natočím, takže se zase můžete těšit na nějakou túru i procházky po městě, protože chcem zítra do Liberce. No a teďka je teda pátek, my jsme se ubytovali, dáme si k svačině tady ovocný salát ze Spencera a pak se uvidí. Jinak pokojíček, které vypadá takhle, jmenuje se to penzion Kuba ve Smržovce. Tamhle máme kuchyňku. Tady ještě další spaní. Majda nadšeně. Tak jsme se nasvačili a koukali jsme na mapu, kam by se dalo zajít na kavčo. A našli jsme nejbližší podnik, jmenuje se to Cukrárna u Kulichů. Je to nějaký 2 kiláčky od našeho ubytka, takže tam teď razíme, dáme si kavčo, pak se vrátíme zpátky a už jenom taková pohodička, naplánujeme další dny a tak. Už jsme zpátky na ubytování, po cestě jsme jenom malinko zmokli, ale teďka už si jdem dávat večeři a mám tady tohle jídlo ze Spencera už hotové, to je ideální takhle na cesty, přesto jenom ohřeje v mikrošce. A tohle konkrétně je teriyaki tofu a už jsem to měla a je to úplně skvělý. Krásné sobotní ráno, my jsme právě na cestě do Liberce, do podniku Mikina, ten je docela vyhlášený, jdem tam na brunch. Tak se úplně mega těším, už jsem koukala na net, co tam mají. Mám tam vyhlídnout nějaký 3 varianty, tak uvidím, u čeho nakonec skončím. Právě necelá 1 hodina, za 10 minut 1 hodina. A my máme už prošlou většinu Liberce, což je malinko znepokojující na to, že jsme se na to vyhradili celý den. Ale každopádně, když tak máme plán B, se vrátit do té Mikiny a tam posedět, dát si kafe. Jinak ten brunch byl úplně fantastický. Já jsem měla ten avotoast, který byl super tím, že na spodu bylo pesto ze sušených rajčat. A pak jsem měla poprvé v životě smoothie bowl, to byla borůvková, bylo v tom podle mě i nějaký oříškový máslo a na vrchu granula a ovoce a taky mi to moc chutnalo. No a pak jste mohli vidět záběr, že jsme byli na náměstí, kde zrovna probíhají nějaký trhy, jarmarky, viděli jsme šermířskou show, teďka tu sedíme u zámečku a plánujeme co dál. Ještě máme naplánovanou nějakou nádrž, je to nádrž? Jo, je to nádrž. A vilu. A nějakou vilu pěknou, no a pak se asi začneme zase vracet do centra a jak říkám, kafíčko a takový poflakování a pak uvidíme, no. Na ubytování a jdem si dělat večeři. Je tady další jídlo ze série Marks & Spencer, tentokrát je to zelený curry. A rovnou vás zdravím se snídaní, kterou si dneska budeme dělat na ubytování a bude mít slanou a sladkou část. K té slané tady máme žitný chlebík s touhletou budapeštskou pomazánkou a rajčátkama.
A pak si dáme ještě kokosové jogurty z Lidlu a k tomu mysli srdíčka. A nesmí chybět samozřejmě černý čaj. My už jsme vyrazili na dnešní túru, chystáme se na Tanvaldský špičák. Nemělo by to být nějak tak úplně strašný. Ta cesta nahoru je myslím nějaký 2,5 kiláku a pak spíš ještě se budeme vracet takovým dalším okruhem kolem naspátek. Takže dohromady by to mělo být nějakých 11, ale známe to, ono to bude nakonec víc. Ale každopádně počasí nám přeje úplně jako superově jasno a zároveň žádný extra vedro. Doufám, že jsem to nezakřikla a neupečeme se teď po cestě. Ale jdeme v lese. Jdeme v lese, přesně, takže toto jistí. Slavnostně nahoře dáváme si tady birel a kofolu. Tamhle výhled, to pak budeme ještě všechno okoukávat. Usadili jsme se tady na trávě v kopci ve stínu a jdem si dát svačinu. Máme tenhle ten sandwich z Veggie Garden z Florence z Prahy. Má to být nějaký vajíčkovej. A už teda je trochu jetej, no, ale myslím, že to bude v pohodě. Tohle je hodně zajímavý úsek červený turistický trasy kolem Tanvaldu. Tady jdem nějakým jako průmyslovým objektem, kdyby tady nebyly ty značky, a že fakt, že jsou, tak máme pocit, že jdem soukromým pozemkem. Už jsme zpátky na ubytování, túra byla taková pohodová, příjemná, nakonec to fakt bylo těch 12 kiláků a bylo to fajn. Pak už jsme jako z té průmyslové zóny přešli do takový příjemnější, šli jsme i jako lesem, takže závěr úplně jako libovej. A pak ještě jsme tady na ubytování došli vykoupat do bazénu, trochu jsme se slunili, teď jsme si otevřeli prosečko a půjdeme pomalu dělat véču, bude to zase hotový jídlo ze Spencera, tentokrát tady ty lazáně, takže ty dáme do trouby a oni se už sami samostatně zcela udělají, půl hoďka to je a ty si teda dáme, no. Je tu pondělní odjezdový ráno, my si ještě dáváme snídaně, je to v podstatě to samé, co včera. Máme tady zbytek toho chleba, rajčata, tentokrát francouzskou pomazánku z Lidlu, ty kokosové jogurty, mysli srdíčka, černý čaj. Takže poslední hostina tady a jede se dom. Tak my už jsme po snídani a zabalili jsme se a jdeme vyrážet směr Praha. Takže přišel čas se s váma pro tohle video rozloučit. Doufám, že se vám líbilo, dejte mi určitě vědět do komentářů, dejte mi like, odebírejte mě, pokud to ještě neděláte a příště se budu těšit asi zas u nějakého, co jsem dnes jedla. Tak ahoj!